Dobrý večer, vítejte u pořadu Live. A rovnou v úvodu vám můžu říci, že mám z dnešních hostů opravdovou radost. Umožní mi totiž soustředit dnešní debatu ke dvěma tématům. Zdravotnictví, školství a možná také se bude týkat ekonomiky. A co si budeme povídat? To jsou právě ty obory, které jsou koronavirovou krizí zasaženy nejvíce. A proto je potřeba jim věnovat pozornost. Právě teď se rozhoduje o tom, jak se budeme mít v příštích letech. A právě teď bychom měli podnikat kroky k tomu, aby nás například na podzim nečekala opravdová ekonomická apokalypsa, jak předesílá mnoho českých ekonomů. I když všichni známe až notoricky obehrané heslo vládnoucí strany, ano, bude líp. Tak teda takhle, já bych zcela upřímně ocenil, kdyby vláda začala podnikat alespoň takové kroky, abychom měli naději, že se budeme mít alespoň stejně dobře někdy jako před tou pandemií a že to společně nějak zvládneme. O tom všem se už ale pojďme pobavit s mými dnešními hosty a těmi jsou senátor za KDU-ČSL, pan profesor Václav Hampl. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. A prezident České stomatologické komory, Roman Šmucl. Dobrý večer, pane doktore. Krásný večer. Pánové, moc děkuju za to, že jste přijali pozvání do studia. A předesílám, že je to vlastně poslední předprázdninová politická debata, takže vlastně asi to nejlepší nakonec, pane doktore, pane profesore. Pane profesore, vy jste senátorem, jste bývalý rektor Karlovy univerzity a víte, co mě za poslední dva dny šokovalo? To byl rozhovor Jana Hamáčka, ministra vnitra, pro Deník N, kde říkal něco v tom smyslu, že vy jako senátoři jste vydírali nebo usnesli se na jakémsi ultimátu Jaroslavu Kuberovi a i Miloši Vystrčilovi a nařídili jste mu, panu Kuberovi a posléze i panu Vystrčilovi, jet nad Tchaj-wan. A pokud by to neudělali, že byste byli ochotni ho vy jako senátoři podle mínění ministra vnitra odvolat a prý jste tak přispěli k nedobrému psychickému stavu a stresu Jaroslava Kubery. A já se nám musím říct, že senátorem nejsem, nikdy jsem senátu nebyl, ale něco nadzvedlo ze židle vás také. No já jsem taky šokován, taky mě to nadzvedlo ze židle. V podstatě se dá říct, že jsme teda kolegu Jardu Kuberu zavraždili, teda jestli tomu tak se rozumím. Tak jsem to nějak pochopil. No já jsem to taky v podstatě tak jako pochopil, byť až takhle to teda řečeno nebylo, přiznávám. Jinak, když jste nebyl v Senátu, tak vás zvu, přijďte se někdy podívat, je to dobrý místo. Ale jako to je úplný nesmysl, jo. Jako mně připadá, že člověk je v té politice už jako zvyklý na ledacos a tohle zase jako posunulo tu laťku jako úplný jako paranoji někam jako do nevídaných výšin. Mně připadá, že pan Hamáček se nakazil paranojou asi od svého šéfa ve vládě, nebo nevím. No je to prapodivné, takhle se vyjadřovat o předsedovi Senátu, což je tedy druhý nejvyšší ústavní činitel. A ještě o osobnosti pana Kubery, o kterém víme, že byl moudrý, rozumný člověk, který určitě se nenechal manipulovat. Aspoň takovou s ním jsem měl zkušenost. A o panu Vystrčilovi upřímně řečeno si myslím to samé, pane doktore. Zachytil jste tohleto téma? Tohle téma, myslím si, že jako mě tak osobně jako nebere, beru to jako takový šarvátky, že se získávají body, ale tak pan Kubera, já se na to dívám jako lékař, že to byl člověk, který žil naplno, žil docela optimisticky, zároveň to byl risk taker tím, že kouřil a tak dále, čili mě trošku jako, oni se ty vlastně otázky, kdo ho zabil, se řeší zprava zleva, že jo, to znamená, jako jestli to byli Číňani, nebo jestli to byli naopak ty Češi, co nemají rádi Číňany, a přijde mi to takový ale, jako úplně neuvěřitelný typ debaty. Tyhle ty debaty trochu jako posouvají, jo? Pokud si podíváme, jak teda ministr vnitra při pravděpodobně opravdu pokročilé paranoji vyjede po Jaroslavu Kuberovi a panu Vystrčilovi a senátu s absurdními, z mého pohledu absurdními obviněními, kdy předseda vlády nedokáže říct stop. Já nechci, aby se vyhrožovalo europoslancům smrtí za to, že mají názor na zákon o střetu zájmu jiný, než mám. Já nedokáže říct stop, že už se to jako posouvá někam, kde už bych tu politiku vidět teda nechtěl. Tak ono to je asi vůbec styl politiky, který teďka je daný hodně sociálními médii, jinými věcmi, to je asi na filozofickou debatu, která prostě tím, že jsou bubliny, které navzájem se nesnášejí a ta věc u nás je v uvozovkách jenom tak, že se přou strany, kdo zabil
pana Kuberu, což je lehce nechutný, ale ve Spojených státech se ty lidi fyzicky jako bijou. A když se na to podívám úplně z dálky, že to jako ještě že jako, může být hůř. Ne, já jsem často dobrý teda. Já jsem často v New Yorku, a když bych řekl jako rozdíl, já třeba si myslím, jako, že tam mlátí kvůli politice lidi, nebo politici navzájem, že se mlátí, že přijdou. To je jako fantoci, když měl domovní schůzi, že jo, přijdou jako na zastup. Politický rozdíl mezi Trumpem a Bidenem je relativně malý. Jako, nejsou to extremisti, ale co se vlastně investuje do té nenávisti, aby volili jednoho nebo druhého? No, to je bezvadný, že nás tedy upozorňujete, že jsme na tom ještě dobře, no, pane senátore, pane profesore, já nevím, přijde, že už jsme na tom tak jako akorát špatně, ne? Co se týká té politické kultury? Já bych se taky moc neutěšoval tím, že ještě může být hůř, nebo že někde jinde je hůř. Já si myslím, že máme co napravovat v té politické rovině. A mě samozřejmě tohle téma, když jste ho nakousli, já uznávám, že máme důležitější témata, jako je co udělat s půl bilionem nebo kolik euro, který se vyjednávají, nebo tři čtvrtě a tak, to jsou úplně nejzásadnější témata a co udělat s takovými problémy, jakože začínáme být fakt úplně sami v Evropské unii a hodně na ošklivci. To jsou důležitý témata, ale mně se tohle přece jenom jako osobně dotýká, protože to opravdu jako implikuje něco, co prostě se jednoduše fakt nestalo. Prostě to můžu říct tady jako naplno, nic takového, co si představuje pan Hamáček, se prostě jednoduše nestalo. Tečka. A tím to uzavřeme, možná jsem příliš emotivní, ono se to nestalo, mě to ještě naštvalo, ale pojďme k dnešní situaci. Já říkám, že teď žijeme v krizi a ta krize má několik rozměrů. Zdravotnický, který jsme jakž tak podle všeho opravdu zvládli, ekonomický, sociální, pan profesor Žaloudík, váš kolega ze Senátu, říká ještě psychosociální, zná, jak ty lidé se týkají. A součástí těchto všech oblastí je školství. Jste profesor a bývalý rektor Karlovy univerzity. Pojďme si říct, jak jsme zvládli vzdělávání. Co to znamenalo pro systém školství? Protože mimo jiné, dnes je tedy ve většině škol den vysvědčení. Ve většině škol dnes děti dostali vysvědčení. Co tam bylo za plusy, co tam bylo za minusy a co jsme nezvládli a co jsme zvládli? Já si myslím, že skutečně velmi obdivuhodně se zachovala obrovská řada kantorů, který skutečně velmi jako operativně zvládli nějaký alternativní kontakt s těmi dětmi, nějakou alternativní výuku. To si myslím, že je obdivuhodné a prostě stojí za to ocenit. To, co si myslím, že bylo velmi nezvládnuté, je, že jim s tím ale vůbec nijak nepomohlo ministerstvo školství. To, že jakoby nějaká podpora technologická, pomoc poradit, které jestli Zoom nebo WebEx nebo co je lepší, nic takového nebylo, žádná metodologická podpora, koordinace, takže na to byli ty kantoři sami, případně ředitelé škol. Ne ve všech případech to asi úplně dobře zvládli ředitelé škol, ale to je těžko kritizovat, protože to byla fakt jako na jednoho ředitele nějaké školy dost velké sousto, ale mnozí to zvládli obdivuhodně. Ono tam bylo takové prazvláštní věci. Jo. Oni školy vlastně jsou dodnes oficiálně zavřené, pouze se tedy otevřely pro nějaké jakoby konzultace nějakých školních skupin, když vlastně víme, že de facto byly tedy otevřené, de jure byly zavřené, de facto probíhala teď výuka, i když de jure de facto to nebyla výuka a konzultace. To bylo samo o sobě podivné. Mimo jiné, jak jste řekl, ta technologická pomoc. Já jsem to upozorňoval už v dubnu, když vyšly první čísla, že 10 000 dětí vůbec nemělo přístup ke vzdělání. A to je jako celkem jedno, z jakého důvodu, jestli jejich rodiče na to kašlali, jestli byli příliš chudí, nebo ty peníze propili, ale ty děti za to nemohly. A já jsem tady kritizoval to, že ministerstvo školství neudělalo nic jako technologickou podporu. A spousta různých politiků mi říkala, že je to věc krajů a zřizovatelů škol a že ministerstvo školství vlastně za to nemůže. Václav Klaus mi tady, myslím, říkal něco v tom smyslu, že ono se z měsíce nestřílí a tak. A dnes tady ministerstvo školství vydalo mimo jiné potvrzení toho, co jsem říkal, že příště už těm školám pomůže. A těchto zmatků bylo na můj vkus příliš mnoho. A ještě třeba včera vyšlo, že ti rodiče, kteří pobírají ošetřovné, když pošlou svoje dítě pro vysvědčení, tak o něj přijdou a to už mi přišlo. Já myslím, že to je symptomatický, že vlastně celá ta krize byla o tom, že se rozevřely nůžky mezi lidmi, kteří ukázali, já jsem si říkal, že to je velká doba a i v tomhle je to velká doba. Jo? Čili kdo chtěl, tak vlastně dokázal neuvěřitelné věci. Já si třeba jako pro mě třeba. No jo, ale to, co říkal pan profesor, protože oni to opravdu ty učitelé. Ne, já to utáhli vlastně improvizací hrubou silou. Já to jako ze strany autorit.
ne, ta věc je taková, že ty, co chtěli, tak já jsem třeba měl pozitivní věc, že jsem měl třeba dvě dobrovolné přednášky, kde jsem přednášel pro všechny stomatologické studenty bez rozdílu univerzy. To je jako úžasná věc, přednášel jsem pro Olomouc, pro Brno. To byly ty snaživí. A pak to, co vy jste říkal, to znamená, nepouštějte děti pro vysvědčení, tak vám sebereme 500 korun, no. Je podléhání lemplům. Pojďme si to říct jako na rovinu. Jo? Čili ty lidi, co se stalo v té systému, kdo chtěl svobodu, tak jsme si ukázali, že spoustu věcí můžeme i líp učit. A pojďme si to pamatovat. Počkejte, ale druhá věc... Jakože ta distanční výuka otevřela prostě možnosti, vyzkoušeli jsme si věci, které jsou přínosem a můžeme je používat do budoucna. To asi... tak. A pak byla ta druhá věc, že třeba jsem se setkal se studenty, že my jsme třeba na začátku jakoby ty přednášky byly takový polopovinný, řeklo se, že je přednáška a studenti se připnou. A postupně jsme se dostali na tlak studentů na dvě věci, které mě šokly. Jako na lékařské fakultě. Na lékařské fakultě. Jedna věc byla, že ty studenti už tam jako nemuseli být a my jsme jako mluvili do prázdna, součástí té přednášky i diskuze a bylo jako povoleno, že se to ty studenti možná můžou někdy zhlídnout. Čili se ustoupilo studentům na těch fakultách, mají velký slovo. Vy jste tomu říkal studentokracie na první lékařské fakultě. Ne, že máme 50... Pane rektore, tedy pane profesore, že to tak není, že studenti nevládnou fakultám. No tak studenti mají silné slovo. V akademických senátech, ale musím říct, že moje zkušenost je ve skutečnosti docela opačná v tom smyslu, že u nás na fakultě druhé lékařské tam jsou přednášky vždycky jaksi dobrovolné, nejsou povinné a studenti toho prostě různě využívají, takže my jsme zvyklí na to, že přednášíme prostě jenom části toho ročníku a když oni si to mohli pustit z toho webu někde, kdekoliv zrovna byli, tak jich tam ve skutečnosti bylo asi víc, nebo aspoň to tak jako působilo. Já jsem si nedělal přesný statistiky, kolik chodilo předtím a kolik chodilo teď, ale prostě tím, že to pro ně bylo jako praktičtější, pohodlnější, tak se toho vlastně víc zúčastnili, možná ne tak jako aktivně, že by přímo jako kladli otázky, ale oni zase v tomhle moc aktivní při těch přednáškách stejně jako nebývají. Takže... Víte, mě na tom opravdu, jestli se vrátím k tomu tématu, taková určitá pasivita a zmatek ministerstva školství, to si myslím, že asi se dá pochopit, s takovou situací se ministerstvo ještě nesetkalo, vysoké školy také ne, univerzity, zřizovatelé kraje a obce také ne, ale tak přeci nebylo to několik měsíců, dalo se reagovat lépe, ale asi se pro vzdělání a vzdělanost nic nestalo, ale to prohloubení těch sociálních rozdílů, mě to ze strany státu jako vadilo, protože opravdu chytrý telefon stojí několik desítek tisíc korun nebo 10 000 korun, přenosní počítač, to pro některé rodiny je opravdu prostě částka, kterou nemají. Ne, já jsem jenom dopověděl tu druhou věc, že teď nemyslím ty studenty a ta podstatná věc je, že kdo chtěl, jako se umožnilo, že kdo jako nechtěl pracovat, nemusí. Jo, mě třeba trošku u nás na lékařských fakultách mrzela jedna věc, že byli studenti, kteří jako šli dobrovolně dělat strašně věcí, ale pak třeba my jsme studenti, když jsme obnovili praktickou výuku, tak jsme třeba vrtáme na plastových modelech, aby ty studenti náhodou nepotkali toho nemocného s covidem, což mi přijde jako filozoficky jako špatně. Jo. Jiná věc je ty učitelé, kde se vlastně ta výuka byla hodně dobrovolná, čili byly jakoby školy, který dělali neuvěřitelné věci, ale když jako někde nedělali... Studenti byli trochu líní. No nejenom studenti, ale učitelé. A někde, když nechtěli dělat nic, tak to nevadí. Čili měli se říct určitý, podle mě, nepodkročitelné věci. To zná říct, hele, je to příležitost ke spoustě věcí, ale pojďme dělat nepodkročitelné věci. A druhá věc je, že bychom se asi do budoucna zamyslet, kdyby někdy něco takového přišlo, co dělat třeba, když bych řekl základní školství, s těmi, co nemají doma ty technologie. No, jak je zpřístupnit, aby jsme nerozvírali ty nůžky. Já bych tomu se docela vrátil. Já si myslím, že to je vážná věc, protože ono se ukazuje, že ku podivu to zavření škol paradoxně, byť ty děti vlastně zdá se tímhle konkrétním onemocněním trpí míň, ale paradoxně zdá se to být jeden z účinných epidemiologických zásahů, jako v případě takovýhle epidemie, pandemie. Takže ve skutečnosti nám potenciálně může hrozit, že když přijdou nějaký další vlny, tak budeme třeba potřebovat něco takového v nějaký podobě zopakovat. Jo? Takže by bylo opravdu dobré si teďka hodně rychle vzít jako poučení. A jedno z těch poučení je skutečně přesně to, že ty, kteří nějak jejich rodiče to zvládají, věnují se tomu, mají na to a tak dále, tak to nějak přečkají, sice pořád bych řekl, že s nějakou újmou na tom vzdělávání, ale tak říkají, co se dá dělat. Ale prostě jistá část dětí, a ty děti fakt za to nemůžou, kde prostě buď ty rodiče nemají až takový vztah ke vzdělání, nebo skutečně mají ty prostředky, a ty opravdu z toho systému už takhle jsou na hraně, aby z něho vlastně vypadly.
ke škodě celé společnosti, nejenom jich samé. Ano, protože mezi nimi můžou být dirigenti, profesoři, jo? Lékaři, tak, právníci, tak, přesně, to nevíme. No. A v tomhle systému je ještě mnohem větší šance, že z toho jako vypadnou. A to si myslím, že pojďme tohle se poučit. A vy jste říkal, že ty mobily, ne každý má na chytrý mobil, to je úplně jasný, ale přece tak, když jsou školy zavřený, dneska už všechny školy snad mají nějaký počítačový učebny, tak probou, když víme, že ta škola bude nějakou dobu zavřená, tak pojďme rozpučovat těm, kteří to fakt nemají. Vždyť je to triviální a myšlenkově chudý. Tak školství. Ono, školství je závisle na státním rozpočtu. Zákon o státním rozpočtu je teď v parlamentu, půjde do Senátu, je tedy teď v poslanecké sněmovně. A já mám takové podezření. Víte, ona byla schválená 300 miliardová sekera, tedy 300 miliardový schodek, ano, to byl. A vláda po několika týdnech zjistila, že tam chybí 63 miliard na straně příjmů. To znamená tak jako tak, aby se stanovil ten, nebo zachoval ten rámec výdajů, tak už tam chybělo 63 miliard. Má se zvýšit na 500, tedy o 137 ještě více. A oni ty peníze byly ve valné většině v rozpočtové rezervě. Já si nemyslím, že by vláda zapomněla to rozepsat. Ona jenom to nechtěla rozepsat, protože počítá s tím, že ty výpadek příjmů bude na podzim ještě větší a že ten stávající rámec schválených výdajů bude neufinancovatelný. A zdá se, že se tedy ty nůžky státních financí nezadržitelně rozevírají. A navíc ekonomika a zaměstnanost teď je trochu na steroidech, dá se říci, protože fungují ty programy antivirus a ty tak trochu uměle drží zaměstnanost na přijatelné výši. Teď jsem otevřel dvě témata, zaměstnanost a plnění státního rozpočtu. A ta otázka, téma je jednoduché, jak bude na podzim. Teď se totiž zdá, tak jak jste říkali, že je všechno v pohodě. Lidé jsou celkem spokojení, peníze chodí, zdravotní část krize máme snad za sebou, ale tiká. Jestli můžu, nebo klidně, jednak uvidíme, jak je to s tou zdravotní situací, tam ty čísla tak jako různě se hýbou, takže to, že nějaká další vlna může přijít klidně i dřív, uvidíme. Ale spíš k tomu, já si nejsem úplně jistý, jak dobře ty peníze jdou z těch schválených programů, ale to, co je tam podle mě potenciálně problém na ten podzim, jak jste se ptal, tak z mého pohledu je to, že většina těchto nástrojů, o kterých jste mluvil, anti-covid a tak, já si to ani nepamatuju, jak se všechny jmenují, tak jsou dočasný, což mají u některých samozřejmě logiku, ale u některých úplně ne. Ten Kurzarbeit je věc, která by jako měla být systémově k dispozici trvalé za nějakých podmínek, že už jako z toho německého názvu je zřetelné, že prostě taky by to mohlo nějak souviset třeba s nějakou podmínkou třeba nějakého osobního rozvoje, vzdělávání a tak. Tak to je mechanismus, který by nám měl jako zůstat. A my spíš jsme teď v situaci, kdy máme něco dočasně schváleného obrovským kvapíkem v Senátu. To jaro bylo jako fakt náročný. A ono to všechno skončí na podzim. Tou dobou udeří opravdicky ty ekonomické důsledky. Nedej bože možná nějaký další zhoršení té zdravotní situace. A my budeme zase znova narychlo horkou jehlou chystat nějaké zalátání těchto problémů. Takže to pokud je o tu zaměstnanost, tohle bych já viděl jako problém. Já jsem to možná nesrozumitelně vysvětlil, protože opozice nutí tedy vládu, aby těch 137 miliard korun, o které se de facto teď navyšuje výdaje státního rozpočtu, protože těch 63 miliard z toho 200 miliardového navýšení už je určeno na ty stávající schválené výdaje, rozepsala do nových výdajů. Což by ovšem znamenalo, že ten rozpočet může být jaksi splněn tak, jak je plánován, pouze v případě, že budou ty plánované příjmy. Ale pokud se situace ekonomická bude dramaticky zhoršovat, tak oni naplněné nebudou. Takhle jsem to myslel. Já myslím, že tohle má dvě roviny, které zkusím vzít rychle. Jo? Jedna rovina je, že my jsme jako medicína, já jsem dokonce odpovídal za OOP, jsme připravení, kdyby přišel koronavirus na podzim a byl větší. Pojďme tímto ukončit. Řekněme si, že to jakoby nebude. My si s tím jako umíme poradit. A protože krize je o psychice, o tom, že Češi a Němci mají... Co nebude? No, my máme rekordní míru úspor.
Protože lidi věří, že bude na podzim Armagedon. A jestli budeme říkat, že bude na podzim Armagedon, tak prostě bude. Buďme první tu část zdravotní. Já nevím, podle mě ta druhá vlna už běží, protože ten virus tady je, my jsme ho nikdy neporazili. On tady pořád je. Ne, první a druhá vlna, je to trošku jinak. V tuhle chvíli, jestli můžu říct odborně, nejsem hyperodborník, a v tuhle chvíli to běží tak, že země, které to minulo, to dobíhá. To znamená, jestli ten virus nezmizí, tak to například konečně nastane první vlna v České republice, kde ještě nebyla. Jo? Ale jsou země, kde to jakoby řekněme běží, to jsou Spojené státy, a jsou země, kde už to řekněme končí, to je Švédsko. Čili to je, když by byl přirozený průzkum, to vidíte třeba Spojené státy, dneska je hysterie, že to tam narůstá, a když se podíváte do mapy, tak vidíte, že v New Yorku to prakticky končí, ale samozřejmě teď se to rozjíždí v Arizonách, Nový Mexiko, Texas, kde to nebylo. Čili a o tom můžeme spekulovat. A strašně důležitá věc pro tu příjmovou stránku rozpočtu je, jestli si řekneme, že je vysoce pravděpodobná nějaká druhá vlna, pak si nikdo nic nekoupí. Všichni budou šetřit peníze a ekonomicky nepochybně bude průšvih. Ale já jenom říkám za doktory, nám klesá ve světě, nám strašně stoupá počet. Počkejte, ale pane doktore, to je jako rekordní míra úspor. To není pravda, jo? To není pravda. Ano, míra úspor v době té koronavirové krize v průběhu těch 2 měsíců opravdu stoupla o 55 miliard, ale ten důvod nebyl, protože lidi jsou v panice. Ano, to nákupní chování, odkládání předmětu dlouhodobé spotřeby určitě jo, ale primárně proto, že nebylo kde to utrácet, protože bylo všechno zavřené. Já jsem viděl čísla 3 dny starý z Německa, tam to stouplo na rekordní množství, a Češi mám ty čísla starý o pár dní díl a taky to stoupá rekordně. Prostě lidi odkládají nákup drahých dovolených na léto, odkládají nákupy aut, podobných věcí. Ano, předně tu dlouhodobé spotřeby, to je celkem přirozené chování, jo? Ale to teď nezměníte. Ty lidi jsou vystrašení tak. Změníte, jako ta věc je, že my dneska v té krizi. Proč jste to nezačali říkat v dubnu, že nejde o vážnou věc, protože teď už to nezměníte. Já od dubna osobně říkám, podívejte se do pořadu televize Barrandov, kde jsem často, že já jsem říkal, zabije nás strach, čili v tuhle chvíli ta ekonomika nás zabíjí strach, a jenom se snažím říct lidem, jestli chceme řešit tu krizi jako zmenšit, tak pojďme ten strach přestat jako krmit, protože my všude ve světě nám narůstá počet lidí, kteří jsou pozitivní na SARS, a dramaticky klesá úmrtnost, čili my to jako umíme líp léčit, asi víc a víc jsou infikovaní mladí lidi a tak dále podle těch čísel. Čili pojďme se toho nebát, a jestli to teoreticky udeří v říjnu, česká medicína si s tím poradí, budou nějaký omezený věci, ale pojďme se vrátit k důvěře v tuto zemi. Ale spotřeba domácností tu ekonomiku nezachrání. Je to samozřejmě velký impuls, ale nezachrání. Tak to si říct to druhou věc, že třeba když řeknu, a teď řeknu, nechci se to rozbíjat to téma, ale puste nám konečně Rusy do Karlových Varů, to je typické místo, který jako umírá. My umíme u každého udělat test na SARS, dáme si ho jako do karantény. Aby to nebyl nějaký, vy tam máte myslím kliniku, tak aby to nebyl nějaký tady business pozvánka. Ale pusťme do Prahy, jako pojďme rozjet ekonomiku, to je ta příjmová stránka. Pak je ta výdajová, jste se mě ptal jakoby na dvě otázky. No. Že já říkám, pojďme to rozjet, a dokud budeme mít debaty, že může být na podzim zle, tak si myslím, že se můžeme dostat fakt do strašného průšvihu. Hrajeme si fakt na to. Víte, já na to upozorňuji, protože teď, panové, ale opravdu, my teď máme dobře zvládnutý program Antivirus ministerstvem práce a sociálních věcí, který refunduje část mest. Údajně až 800 tisíc pracovních míst na to bude nějakým způsobem navázáno, ten ale končí v srpnu. Pokud paralelně s tím se nerozběhne skutečná podpora ekonomiky, aby ty podniky viděly na zakázky, aby vlastně ty podpůrné programy nepotřebovali. Ta podpora ekonomiky je přece, vy jste jako ekonom, ve vaší televizi budou lidi inzerovat, když budou věřit, že něco prodají. Čili jestli se bavíme, jestli to jmenuje anti-covid, Kurzarbeit, tak je to nějaká forma podpory v nezaměstnanosti, je trošku jiná podle jiných pravidel, ale vlastně vždycky dáváme peníze někomu, kdo nepracuje. Ale my potřebujeme rozběhnout ekonomiku, ne podpory v nezaměstnanosti. No to ano, ale proto o tom mluvím. My to nějakým způsobem před sebou valíme ten problém. On na to upozorňuje váš jmenovec, Mojmír Hampl například. Valíme před sebou ten problém tím, že vlastně držíme ty pracovní místa ze státního rozpočtu, což je velmi drahá záležitost, ale současně se nám nedaří rozhýbat ekonomiku. Byl tady plán poskytování státních záruk za úvěry, ten ale bohužel havaruje, a o tom chci hovořit. O chování vlády v té ekonomické oblasti, respektive podpoře ekonomiky. Říká se, že se musíme krizí proinvestovat a tak dále, to je v pořádku, ale zatím se nic neděje. Ale já vám odpovím na tu druhou půlku jenom bleskově, abych vám do toho, a jste se mě pak ptal na ten rozpočet. A já říkám,
Já teďka řešíme dneska proces Horákou, předtím jsme řešili Koněva. A mně to přijde relativní kraviny proti tomu, že se má proinvestovat 500 miliard. A já myslím, že by mělo být ve všech novinách, za co to přesně bude. Měla by být celonárodní diskuze, že tohle budeme splácet jako strašně let. Teďka chceme, příští rok chceme zase 500 doktore, miliard. Já vím, jak to myslíte, jo, ale pane profesore, já vím, jak to myslíte, že to myslíte dobře, jo, ale říct, že Milada Horáková, to, že se řeší dnes Milada Horáková, je kravina ve srovnání se státním rozpočtem roku 2020, mně to teda opravdu tak nepřijde. Ano, ano, ale bez nějakých morálních kotev, bez nějakého morálního i politického sebeuvědomění a demokracie, tak, aby stát fungoval správně. Opravdu mě v podstatě pak ukradený ten rozpočet. Oni jsou to spojený nádoby vlastně. Jsou to spojený nádoby, to já říkám, ale my jako jsme, jako já myslím, že trošku jakoby vrtěti psem, jako řešíme jiné věci a nikdo neřeší, kolik je. My víme všichni, že z 500 miliard spousta není, že jsou to škrtnutý příjmy, část těch peněz je skutečně a část se bude někam dávat. Ale teď by měla být přece diskuze, jestli třeba dáme 100-200 miliard na něco. Na co to bude s tobou? Dálnice, jestli to bude rekonstrukce, nemocnic, něco? A řeší to někdo tak? Povolení za dva měsíce nezískáte, to je jako problém. Pane, a možná teď, Milada Hora, víte co, já dnes, myslím, že to bylo v 10.45 ve všech, tady v Praze, ve všech jako amplionech a veřejném rozhlase, byly úryvky toho Urválka a Milady Horákové, četli ten její dopis dceři. Já jsem šel na balkon a pečlivě jsem poslouchal a musím říct, že jsem byl teda jako dojatej. To jsou dojemný texty. No. Zejména teda dopis Milady Horákové vlastně v tu noc před popravou. Neříkám, že Urválkovy řeči jsou dojemný, ty jsou spíš z toho mrazí. Šo? Z toho mrazí. Já jsem udělal podobnou věc včera. No, kam až je možné dovéct stát? No. Do jakých konců? A já si myslím, já bych tohle vůbec nebral na lehkou váhu a proto jsem trochu říkal, že vlastně s tím rozpočtem jsou to v jistém slova smyslu spojitý nádoby, protože prostě to je přesně to, když si přestaneme dávat pozor na důležité věci, což můžou v různých momentech být různý věci, ale když jako jsou z různého hlediska důležitý a jsou důležitý ty mechanismy, kterýma se to děje. A v momentě, kdybychom si na to nedávali pozor, nebo když si přestaneme dávat pozor, tak nepříjemně rychle se můžeme dostat jako do konců, který nám pak připadají, že já myslím, že tu Horákovou by se měli řešit jako tím, že si teď budeme hlídat tu demokracii. Tak, rozhodně. Čili to, co jsem chtěl ale říct, já to je, myslím, ten smysl toho připomínání, líbí, toho výročí. Se líbí, pojďme se si dávat pozor dnes. Že se to děje, ale pojďme si říct, co je to, co my dneska rozhodneme, aby jsme si řekli, hele, my jsme zbořili Koněva a tím pádem je demokracie tady funguje super. A my jsme si měli říct, jak bude ten rozpočet, jestli někdo si nebude nějak podporovat třeba média svoje, jo, jak bude skutečně to dělení moci. A není v téhle krizi třeba situace na nějakou fakt širší vládní dohodu, na nějakou vládu národní jednoty. Kam až je možné dovést stát, to jsme viděli na příkladu, kam až je to možné. Ano. To jsme viděli v 50. letech u Milady Horákové. Co všechno se může stát, pokud si nebudeme hlídat instituce státu, pokud si nebudeme hlídat svobodu, tak se to může stát i teď. A teď žijeme v bezprecedentní situaci. Ekonomické, sociální, zdravotní, ano. V bezprecedentní teď situaci. A já tady upozorňuji na to, že ta aktivita vlády směrem k ekonomice je opravdu zatím impotentní. Ale tady řekl ústavní soud a prakticky se to neřeší, že odposlechy, na kterých padla vlastně vláda legálně zvolená pana Nečase, já teďka nechci hájit, ale to je otázka minulého týdne, že byly nelegální a že vlastně ten státní převrat vlastně byl jakoby nelegální. A všimněte si, že my řešíme teďka jako státní převrat 48, 46, podle toho, jak to datujeme, to je určitě důležitý. Ale řešíme my tuhle věc, která je docela jako zásadní v našich věcech. A tak všimněte si, co se děje. Jo, a to je přece ta změnila politickou situaci v České republice. Přišli policajti, odposlouchávali mnoho asi týdnů, měsíců, já nevím, premiéra, což je docela zásadní věc. Pak změnili systém na základě nějakých tun zlata, jsem pochopil. Pak to padalo, kabelky, všechno dolů. A teď jsme zjistili, že je státní převrat. Z toho se ale nic neví. Či se neříká, ty, co to udělali, že by za to byli zodpovědní. Víte, co tam a jdeme víte, dál? Co řekl ten nejvyšší soud? On řekl de facto tohleto. Praxe, kterou ty policajti udělali, že si vybrali jméno Jana Naďová, mm-hmm.
protože tušili, že tam může být něco špatné. Napsali to do nějakému soudu, který neměl nic společného ani s úřadem vlády, ani s bydlištěm paní Naďové, do nějakého jiného případu. Ten soud a ten seznam těch lidí vydal povolení k odposlechu a oni poslouchali tak dlouho, dokavať něco nenašli. Což je ten systém, který třeba ten Urválek dobře znal. A mně tohle přijde, že já to nechci říct úplná analogie, ale je to strašně přece podobný. A my bychom si měli říct, ale to my teď žijeme a to musíme nějak dotáhnout, mít z toho nějaký závěr. Čili samozřejmě dobrý. Co to znamená? Co to znamená? Tak ano, Andrej Babiš se dostal k moci s tím geniálním heslem Ano, bude líp. To fungovalo, protože skutečně zoufale podfinancované skupiny obyvatel. A to s prominutím, pane profesore, byly samozřejmě třeba i učitelé, pokud na vysokých školách se stavili velké kampusy a tak dále. A lidé vysokoškolský vzdělání, vysokoškolští učitelé měli 24-25 tisíc korun nástupní plat hrubého. Tak to bylo něco špatně. Často i po řadě let tím pouze dokázali svoji lásku k vědě, ale pokud důchodci měli plat 8 tisíc korun a tak dále, tedy důchod, no tak ano, bude líp fungovalo, ale teď je to jinak, ono líp prostě nebude. No ne, plus je to přesně to, že ten způsob, jakým se tohle stalo, tak se ukazuje víc a víc, že byl prostě, řekněme, vrcholně problematický. Jo. Jako já musím čestně teda teď přiznat retrospektivně, že když se to tehdy dělo, tak jsem si říkal, no jasně, že protože tak nakonec i s paní Nadějou jsem nějak v jakémsi lehkém služebním kontaktu tak musel být. Karlovy univerzity. Předseda konference rektorů, ale takže mě to jako nějak zase úplně jako nezaskočilo, nepřekvapilo, ne, že bych o tom nějak co věděl, jenom jako pocitově mě přišlo, jo, to by jako mohlo pasovat, ale takže jsem si říkal, no, tak jako snad už ta policie si jako emancipovala, že je fakt jakoby schopná šáhnout i jako hodně vysoko, no ale zpětně víc a víc se ukazuje, že opravdu to byl vrcholně problematický krok, to, co se dělo a prostě málo platný na úplně vrcholný vedení státu. Si myslím, že ty pojistky, aby prostě policie a represivní aparát vlastně nemohl takhle zakročit, by měly být ještě prostě silnější, než jsou jakoby standardně u kohokoliv. Ale protože jinak fakt se můžeme dostat k tomu, že to bude jakoby regulární půjč. No. Já si myslím, že zpětně se ukazuje, že tady fakt jako slovo půjč možná už by nebylo tak jako nad sáskou. A může se stát příště Andrej Babišovi. Jo, on to byl legalizován. Jo, to, aby to nevypadalo, že to udělal on to. Skutečně policie prostě provedla silový zásah na úřadu vlády. Ve svém důsledku se zhroutil celý systém tehdejších elit politických a nastoupil Andrej Babiš. Tahle republiky vlastně, že o nové tahle vlády o té doby. A politická součást téhleté krize. Andrej Babiš posiluje. Vládní strany, které jsou ve vládě, mírně posilují. Opoziční strany zdá se být roztříštěné. Tam není nic, co by zatím vybočovalo. Ty prognózy pro opozici upřímně řečeno radostné příliš nejsou. A nebo? Ne, já jsem hodně jako na venkov, kvůli tomu, že jsem prezident stomatologické komory, jsem veřejný funkcionář, tak mám, jsem mimo tu pražskou kavárnu taky hodně. Jo. A ta věc, spousta těch lidí, abych jako Andreje zase byl, by to nevypadalo, zase bych jako ocenil, že lidi, když jedu na venkov, tak oni říkají, hele, my třeba slyšíme nějaký aféry, ale my to vidíme takhle. On je docela člověk, který hodně pracuje a v té krizi něco takového potřebujeme a teď ta opozice musí vygenerovat něco takového. Čili musí nám někdo jakoby říct, neříkat nám, co jako špatně, ale my potřebujeme v této chvíli říct, jakoby tenhle člověk je schopný to jakoby převzít. A to myslím, že se musí jako vykrystalizovat. A samozřejmě, že v každé krizi vláda jde trošku nahoru. Pane profesore, politické dopady téhleté krize. Vidíte to plusem, minusem? Já víceméně souhlasím se vším, co tady jakoby zaznělo. Zatím si myslím, že ten stav je ano, tak jako leckde jinde v Evropě, tak prostě ta krize vlastně pomáhá v oblibě té vládě, řekněme, protože prostě vždycky se můžeme podívat někam, že se tam umírá ještě víc na ten koronavirus, takže prostě to z toho Českou není výjimkou. Ty ekonomické dopady, já si myslím, že asi fakt nás čekají drsné, ale prostě zatím tu ještě doopravdy nejsou natvrdo, čili to ještě jakoby do toho nevstupuje. Chystáme
se masivně zadlužit, takže oni možná ty ekonomické dopady bezprostředně zase jako další rok a tak nemusí úplně být, prostě dají se. Ano, teď držíme rozdávat ty pracovní místa de facto na dluh. No, jo, jasně, na dluh další generace. Že? Jo, takže prostě tohle je na jednu stranu pravda. To, že prostě opozice zatím jako nevygenerovala prostě model a osobnost, která by dokázala prostě tenhle stav nějak jako dostatečně zvrátit, to je prostě realita. On to naznačil pan doktor Šmucler, že možná by bylo dobré uvažovat o vládě nějaké národní jednoty nebo nějaké širší koalici, než je teď menšinová vláda, hnutí ANO ČSSD za podpory komunistů, což tedy dnes. Já když jsem poslouchal dopis Milady Horákové dceři, milá moje už svítá, a pak mi vlastně došlo, že ministryně financí potupněla do sídla KSČM žádat o podporu rozpočtu. A možná v tom tu symboliku vidím přes příliš emotivně, no nevím. Já i v tom vidím taky, no. To si myslím, že prostě je problém, ale je to zatím jako chvála pánu bohu. Když zase bych měl občas vidět na něčem i něco dobrýho, tak chvála pánu bohu, aspoň se dá říct, že je to pořád ještě důsledek jako přiměřeně demokratických procesů. Prostě v zásadě máme, co jsme si zvolili. Ne, že by ta soutěž vždycky byla úplně férová, ta politická, ale jako úplně jasný, drsný fauly tam zatím ještě jako nemáme. Jo? Tak to zase přiměřeně demokratický poměrů. To je krásně popsal. Ne, tak jako 100% krásný, bez chybičky demokracie je prostě ideál, který asi. Já spíš pocit, že když jako tady se odsouhlasilo v parlamentu, že bude 7 let brutálně deficitní rozpočet. To znamená, zjevně se bavíme o obrovských výdajích, které přesahují jakoby jedno volební období, čili příští rok na podzim jsou volby. A v tom nějaká jiná vláda bude pokračovat. Jo? A proto si právě já myslím, že by mělo být, když jsou takhle naprosto bezprecedentní výdaje, řekněme největší výdaje státního rozpočtu vůbec za historii, možná Československa, míra zadlužování, jo? Tak by asi o tom měla být nějaká shoda, protože to někdo jiný bude řešit dál. Spousta těch programů, co se třeba rozjede, možná zastaví. A myslím si, že to je trošku jako věc, které už tady máme dvě nešťastné věci, na které tato republika dojede. To je, že se nevyřešila zdravotní reforma a že se nevyřešila důchodová reforma. A někdy v roce 2030-35 nás čeká průšvih, protože se nedokázala opozice s koalicí domluvit, aby to přežilo to volební období. A teď si myslím, že mělo být to též. On v podstatě, vy říkáte, že jsou obří výdaje. No, oni nejsou tak obří, jo. Problém je, že valná většina těch výdajů jsou prostě mandatorní výdaje, které běží, které jsou schválené a byly schválené v době konjunktury, kde jsme si z nějakých důvodů mysleli, že konjunktura bude stále pokračovat, výkon ekonomiky bude stoupat, příjmy státu z daní budou stoupat. Teď možná chybně se říká, že ten rozpočet je deficitní, protože narostly obrovským způsobem investice. To není pravda. Oni pouze zůstali ty výdaje úplně stejné. Výdaje na důchody, výdaje na platy, výdaje na zdravotní sektor, výdaje prostě na veřejné služby a obsluhu tedy veřejné činnosti státu a státních zaměstnanců a tak. Až na to, že dramaticky klesají příjmy. V tom je zásadní. Ale tohle to je kritická věc, když si říci, sahneme na ty výdaje, budeme tedy spořit, snížíme zase důchody, no pak tedy nebude líp a hnutí ANO potom ty příští volby nevyhraje. Ale my taky víme, že máme ve státě spoustu jako černých duší, že jsou lidi, kteří jakoby neexistují, berou se na ně peníze. Otázka, jestli tahle situace není to dořešit. A je otázka právě, aby se z té věci nedělalo zbytečným politikum, že když Britové byli ve válce, byla hospodářská krize, tak si říct obě dvě strany, že třeba některé věci se domluví, nebudou do nich střílet, dělat z toho jako politikum, že jo, jakož byla zdravotní reforma, jak se udělala show z 30-korunového poplatku. Dneska, když se bavím s politiky, kteří ho odstřelili, tak říkají, my jsme pitomci, že jsme to udělali. A jestli je možná šance, že ten stát je fakt v problému, si říct, ale některé věci se musí dělat čas, i nepopulárně. Je čas sahat na státní výdaje a víme všichni, že zásadními výdaji státu jsou ty mandaty. Výdaje na důchody, na platy. No já si myslím, že ještě je potřeba to rozšířit.
o jednu věc. A to sice to, že tak jako řešíme, jak moc se zatne sekira ve státním rozpočtu, tak se ještě paralelně řeší, jak moc se zatkne společná sekira v Evropské unii, které my jsme součástí, jako i v tomto, že v dobrém i ve zlém, tak říkajíc. A to bude taky náš společný dluh. A i tam platí to, že se to dělá velikou rychlostí, a takže není čas to pořádně jakoby dopromyslet. A třeba u nás jsem zatím nezaregistroval jako náznak kloudný debaty, co bychom si s těmi penězma počali. A to je prostě úplně esenciální, když my prostě takhle hodně zadlužíme fakt další generaci. Teď nechci, aby to znělo nějak jako klišovitě, jo? Ale prostě je to tak. Tak bychom měli opravdu se sakramentsky dobře se zamyslet, aby jsme ty peníze užili takovým způsobem, že fakt potom začnou oni ty peníze... Peníze z Evropské unie. Teď myslím přesně. A jste třeba říkal, ty státní, nikdo nechce dělat hlouposti typu, že teďka zmenšíme důchody na polovičku a stát, to přece nesmysl. Ale musíme se bavit, jestli pomáhá kohezi společnosti, že se řekne, že se budou zvyšovat naplánovaně platy všem ve státní sféře, když třeba Praha, což je asi nejvíc zasažený, přišla o 350 miliard tady ty lidi, nějakých 500 tisíc na domácnost, samostatně hospodařící. A ano, jsou prostě hospodářské ztráty. A jsou lidi v turistickém ruchu, který mají problém, a jestli jakoby si to tam hovořím, o mandatorní výdají státu, na kterých je postaven politický úspěch této koalice, tak to je. No, ale tak to bude taká... Proto se na to nesahá, protože... A musím si říct, jak to pak skončilo třeba v Řecku, že pak se ty důchody fakt snižovaly a tak dále. Čili měla by být, protože ta věc přece není na rok. Samozřejmě to zní jako legračně. Takový to teď je 500 miliard deficit, příští rok bude zase, jsou volby, a samozřejmě kdo nejvíc líbí, vyhraje. To je jako jednoduchá hra, ale pak se bude něco dít. Pokud nebudete mít příjmy, které jsme naplánovali v době konjunktury, no tak samozřejmě ten vývoj státních financí bude řecký. To prostě přesně tak. A my máme prostě korunu, nemáme euro jako Slováci, či není to problém německý centrální banky, je to problém náš. Máme nějakou míru, co můžeme ustát, a měli bychom o tom mít nějaký konsenzus, že tohle je fakt vážná věc, tohle není nějaký legrační předvolební téma, kde se o to všichni poperou. Pane profesore, já vás teď, ten čas nás nezadržitelně tlačí ke konci, a teď vás poprosím, no je to poslední předprázdninová debata, jste bývalý rektor Karlovy univerzity, vážený profesor, o takové možná snad optimistické otazník, poslední slovo. No, já bych možná, my jsme měli dneska debatu předsedů evropských výborů Evropské unie, parlamentu Evropské unie s Michelem Barnierem, vyjednávačem Brexitu za Evropskou unii. Bylo to moc zajímavé, mimochodem taky svým způsobem depresivní téma. A on to zakončil, já bych to půjčil citátem z Jeana Moneta, jednoho z otců zakladatelů Evropské unie. A on říkal, když se mě ptá, jestli jsem pesimista nebo optimista, tak říkám, já jsem determinovaný, já jsem odhodlaný. Jo? A to mě přišlo jako docela jako dobrý moto třeba na tu dobu, která nás teď čeká. Jsem odhodlán. Pánové. Klíčová věc, psychika to rozhodne. Buď budeme věřit, že to dáme, anebo nás to dostane. Pánové, já vám moc děkuju za vaše názory a za to, že jste přišli do studia. Děkujeme. Díky za taky. Pozvání. Hezký zbytek večera. Krásné léto všem. A pěkné léto, přesně tak. Vážení diváci, já vám děkuju za pozornost, přeji vám krásné léto a u tohoto pořadu se uvidíme až v srpnu.